Já jsem v letošním roce získala finanční podporu na další 3 roky od nadačního fondu Neuron v rámci Neuron Impuls, za což jsem velmi ráda, a peníze budou věnovány teda na výzkum dětí s autoimunním onemocněním centrálního nervového systému a konkrétně se budu věnovat popisu zánětu pomocí monitorace určitých proteinů v jejich mozkomíšním moku a krvi. Autoimunní onemocnění centrálního nervového systému a zejména u dětí je oblast, která není příliš prozkoumaná ani zmapovaná, takže jedním z cílů je rozhodně popsat autoimunní onemocnění u dětí, jak se chovají, podívat se na ten imunitní systém, co konkrétně se děje při těch onemocněních, když ty děti léčíme, se přiblížit k tomu, abychom pochopili autoimunní onemocnění centrálního nervového systému a mohli je lépe léčit. Ve vědě se peněz málo kdy dostává, člověk potřebuje finance, aby mohl realizovat své plány a myšlenky a ne vždycky je má. A pokud jsou lidé, kteří přispívají na vědu, tak si toho velmi vážím a myslím si, že to jsou příspěvky, které nikdy nevyjdou vniveč a že to je prostě velká věc a vážím si toho.